Tak pokud jezdíte na Kladno přes Hostivice po staré karlovarské silnici, tak se můžete zastavit u naší restauraci U Stoleté lípy, kde už jsme 2 roky a kde převážně děláme českou kuchyni a výborný maso. Můžete si u nás dát svíčkovo vepřový koleno, vepřový řízek, děláme hovězí guláš, tatarský biftek, grilovaný lososa. Máme Plzeň 12, 10 Gambrinus a černýho kozla. Též můžete u nás ochutnat i speciální piva v lahvi, jako je Master 13 a Master 18. A samozřejmě děláme i řezaný pivo a pro řidiče samozřejmě máme birel a polotnový birel. Tak u nás se můžete posadit na hezký zahrádce, když je hezké počasí, máme tu pískoviště pro děti, můžete si zahrát i petang a občas děláme nějaký grilování venku, takže to stojí určitě za to. Pokud vás něco zajímá z naší restaurace, můžete se podívat na naše stránky www.ustoletelipy.cz.